Večerní nebe v Praze nad Letenskými pláněmi ozářil tradiční novoroční ohňostroj. V pěti obrazech letošní ohnivá show připomněla výročí 30 let od sametové revoluce. Ohňostroj bude rozdělen na několik etap. Jedna z nich, hned ta první, je například modlitba podle známé písně, která v té době zněla. A obecně ten leitmotiv je takový, že otec vypráví své desetileté dceři zážitky z této doby, které jsou jeho osobní. Tatínku, co měla znamenat ta písnička? Víš, tahle písnička znamená moc pro nás všechny, co pamatujeme sametovou revoluci. A proč? Tenkrát si národ odhodlal a vyšel do ulic, aby tehdejšímu režimu ukázal, že už odmítáme žít ve svobodě. Tato připomínka bude stvárněna vlastně co nejlepším designem ohňostroje, který vlastně světovým formátem ukáže tu naši svobodu a trošku bude útočit na city diváků. Bylo to úžasné. Plná zážitku, bylo to emoční, krásný, supervizor. Se mi líbil ten příběh, jak to celé bylo pojatý a celkově jsem moc spokojený, jak to krásně provedený. Mně se líbila ta škála těch barev, prostě těch krásných obrazců a všeho. Jsme po dlouhé době a bylo to úžasné. Stálo to za to, bylo to krásné a mi se líbil konec. Letošní ohnivá show navíc přinesla i řadu novodobých efektů. Diváci se dočkali třeba větších velkorážních pum nebo navýšení střelby z vysokozdvižných plošin. Tomu chce ale do budoucna zamezit nové vedení Prahy, které pro příští roky zvažuje změnu. Buď to nějakou tiší variantu, anebo možná světelnou show z drony. Přece jenom některá evropská města ustupují od těch klasických ohňostrojů také, tak si myslím, že i my bychom měli vyzkoušet někdy trochu změnu. Na letošním novoročním ohňostroji bylo odpáleno 4033 ran. Váha odpáleného materiálu byla kolem 4 tun. Ohnivá show připomínající 30 let svobody trvala 10 minut a 52 vteřin. Praha za ni zaplatila 1 700 000 korun. Kristýna Svobodová, Televize Praha.